vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Hudební krimikomedii o rafinovaném zločinu v kabaretu. Příběh o nelehkém životě daleko od domova. Nebo komedii, ve které Vlasta Burian exceluje ve filmové dvojroli. Zločin v Šantánu, Blízké Dialavy nebo Lelíček ve službách Sherlocka Holmesa. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.